Ahoj! Dnešní díl je o kávě a kavárenství. Já, jako velký závislák na kávě, jsem se velmi na natáčení tohoto dílu těšila. Také si myslím, že je důležité umět pár základních znaků a frází spojených s kávou. Bylo by to přece báječné, kdybyste mohli mít základní konverzaci nebo rozumět objednávce od neslyšícího zákazníka. Dnes vám s Alexem ukážeme pár znaků, frází a konverzaci. Nyní spojíme všechna slovíčka a fráze, které jste se naučili. Uvidíte konverzaci mezi mnou, jako číšnicí, a Alexem, jako zákazníkem v kavárně.
Doufám, že toto video bylo pro vás užitečné a znalosti využijete třeba u vás v kavárně. Nebo úplně nejlépe, můžete navštívit kavárny, kde pracují neslyšící a tím to je podpořit a ukázat jim, že si umíte objednat ve znakovce. Tím je hodně překvapíte. V Praze najdete takovou kavárnu a jmenuje se Tichá kavárna. Tichá kavárna funguje už od roku 2011 a můžete ji najít u metra Ládví. Druhou kavárnu najdete v Brně, která se jmenuje Kavárna u Žambocha. Ještě jednou díky za sledování a mějte se krásně.